A je úplně jedno, jestli je to profi sport nebo nějaká nižší liga. To je prostě nereálný, když hraje 11 hráčů, aby dalších 24 nehrálo. Takže těch hráčů je tam hrozně moc, je prakticky nereálný, aby se všichni prosadili. Ale jasně, pokud se z těch 8 kluků za 20 milionů prosadí dva, se kterých se stanou 100 milionoví hráči, tak to samozřejmě bude ve finále úspěch. Ale za mě jako povinný sell, to je prostě úplně nabourání a uražení jako klubu, kdyby tam měl ten Lukaku zůstat. A to se i objevovaly zprávy, že manažer si rozhodne, že by jako mohl dostat šanci, ale za mě absolutně nepřijatelný, aby tam zůstal. Že je pod cenu, hej? Jedno, prostě pryč. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady další díl podcastu Fotbal netradičně a dneska máme zástupce druhé poloviny tabulky Chelsea. Klasické zdraví, úderná dvojice, velká práža, ahoj. Zdravíme z horné polovice. Přesně tak. A dneska je tady s náma Marek a Lubo. Ahoj kluci, zdravíme. Ahoj. Čus. Vilko, a řekni, o čem si budeme povídat. To bude dneska velmi zajímavý podcast. No, budeme se teda hlavně bavit o těch manažéroch. Bylo jich dost, je jich dost. Odvolání Potra, příchod Lamparda, neangažování Nagelsmana s Enrikem, angažování Pochettina. Samozřejmě máme tu aj nějakou tabuľku aktuálnu, vypadnutie z Realu Madrid. To všetko bude na YouTube. No a samozřejmě máme tu aj Hero Hero, kde si nejako zhodnotíme prvý rok Todda Baileyho. Pozrieme sa na Keep or Sell. Prejdeme si celý ten káder Chelsea, to je nejakých 40 mien, máme čo robiť. Zhodnotíme si nejaké výkony posíl a pozrieme sa na to, čo ďalej v tej Chelsea. No. A zamiešame sa ešte určite do nášho obľúbeného Enza na Hero Hero však. Yes, yes, yes. A zároveň na Hero streamujeme ty zápasy, teďka jedeme live na Discordu a zároveň tam streamujeme i různý zápasy v Lize mistrů, velký zápasy Premier League, takže sice žádný zápasy Chelsea, ale jiný týmy tam najdete. takže tak, no a Vilko, můžeš začít. Takže začneme asi tým poradom na tú tabuľku, ktorú teda nie je veľmi optimistická, veľmi pozitívna, hoci teda Chelsea sa nachádza na prvom mieste v tej druhej polovici, ale teda čakali by sme ju trošku na iných miestach. Takže Chelsea aktuálne na 11. mieste, 39 bodov za 31 zápasov. Ľubo, čo na to vravíš? Ja neviem, to sa budem baviť zase o tabuľkách. Tak aspoň v úvodě, tak trošku v krátkosti by se mohli, ne? To je důležité umístění. To je důležité umístění, ne? Můžeš dát CTRL, co jsem říkal před těma dvouma měsícema a je to stejný, ty vole. Ještě horší, ne? Já nevím, jako je to, no jasně, ale jakože to, co bych řekl, by bylo asi stejný. Já nevím, jako... Neriešíš vůbec Premier League? Ne, jako fakt po nevím po kolika letech, možná je to, jsou to i třeba desítka let nebo prostě víc než 10 let, mi to je fakt jako jedno. Mm-hmm. Ani mi to takhle nebylo jedno, když třeba byla 15-16 sezóna, která byla dost dlouhou dobu podobně tragická jako ta letošní, ale už jsme to překonali, jestli teď nemáme v plánu vyhrát všechny zápasy, což se asi nestane. Spíš je to jako je hrozně náročný, aby mě to bavilo, když se vlastně nic neděje, kromě pár zápasů s Leicesterem, s Evertonem, se nedávají góly. Přešli jsme z toho, že jsme měli spoustu šancí a nedávali jsme góly, že vlastně nemáme vůbec nic, protože zápas proti Brightonu to bylo jako já jsem asi nezažil snad horší, jako, nebo, horší výkon. Fakt jsem dlouho jsem nezažil, i když se třeba prohrál nebo tak, aby nás někdo takhle přejížděl a ten někdo byl Brighton, jako, že respekt samozřejmě Brightonu a tak dále, ale prostě jsem to bylo něco neuvěřitelného pro mě a fakt jsem hodně dlouho přemýšlel, že to vypnu, ten zápas, úplně jako bez nějakého špatného svědomí a to takhle vlastně chodím, nebo si zapínám ty další zápasy, mi to vlastně jedno, spíš vždycky doufám, že třeba budou hrát nějaký hráči, že se třeba trefěj, aby, nevím, se jim trošku zvedlo sebevědomí a tak dále, jinak... Čiže hledáš maličkosti už iba v podstatě. Přesně, jako šel bych, aby jsme vyhráli, aby se neměli 39 bodů, protože bylo vtipný, že jsem koukal
na ty týmy dole, aby prohráli. Jo? Takže třeba jsem byl nasraný, že Arsenal teď remizoval s těma týmama, co byly dole, třeba se Southamptonem, že jo, protože se potřebujeme zachránit, jako jo. Takže... Skvělý, ty vole. Ale ne, fakt, jako já se nedělám srandu, tam, jako tam matematická možnost tam furt byla a s tím, co jsme jim předváděli, my jsme jako reálně nejhorší tým výkonama v Premier League. Souhlasím. Jakože bez jakýkoliv nadsázky, nejenom, že se na to nedá dívat, ale nedávají se goly nic, ta tabulka PMS, tam jsme asi 18. Takže kdyby nám nevyšel ten nástup Pottera a ten začátek Tuchla, tak já vůbec nevím, co by se dělo, ale vlastně nemá cenu vůbec se bavit o Lize, to už je úplně o ničem, akorát z toho mám nervy, takže spíš vždycky Ale sleduješ pravidelně zápasy? Jo, koukám na to, ale jako fakt je to utrpení. Jako s tím Brightem jsem úplně... Jako fyzicky jsem trpěl, musím říct. Marek? No já si myslím, že Luboš to tak nějak jako shrnul, no. Fakt jako teď aktuálně se dá, nedá se hledět na to, jaký máme umístění, spíš na to, co tam ty hráči předvádějí, no. V rámci toho, jaký to bude teďka prostě tragický výkony a všechno, co se prostě stalo. Aktuálně se fakt dá koukat na to jenom, že prostě fakt jako střípky toho, že jo, ten hráč zahrál suprově. Jo, je super, že teďka dostal šanci ten hráč. A fakt se ani jako nedá koukat na to, fakt padne gól a člověk to slaví, jak bychom vyhráli Ligu mistrů, jo? Což je jako docela směšný. Takže je to tragický a fakt jako už se to ani nedá vnímat. A fakt nevidím rozdíl mezi 11. a 15. místem skoro, jo? Což je prostě fakt tragédie a jak říkal Luboš, to fakt jako dlouho tady nic takového nebylo. Jako no? A když člověk se občas snaží po práci a potom se kouknout na fotbal a udělat si z toho radost a je to ještě tisíckrát horší, tak to je pak i nekoukatelný, no. A je těžký se koukat na fotbal s tím, že jako člověk doufá, že to vlastně aspoň bude dobrý, jo, když hrajeme proti týmům z naší poloviny tabulky, jo, tak to je potom blbý docela, no. A zase musím říct, že proti Realu třeba ten druhý zápas, ten první poločas byl dobrý, ale pak prostě že zase pošle dolů, že se ti do šancí dostane dvakrát Kante a jednu Kukurela, jo, co chceš. Prostě to je fakt úplně zmar, jo, takže to už, jako když už se hraje aspoň trochu dobře a jsou nějaké šance, tak tam většinou je nějaký zedník, když to není Havertz, který prostě to vymyslí. Jako samozřejmě Kanté je fantastický i přesto, že 3/4 roku byl na dovolený, ale nemůže se ti prostě dostávat Kanté do velkých šancí proti Realu Madrid, jo, ten jako hudák vůbec neví, co tam má dělat v tom malém vápně, jo, takže... To je furt stejný boj, ale to je prostě už půl roku v podstatě ta stejná písnička, no. Akorát tomu Kantemu to nemůžeš mít ani za zlý, protože jako ten by, je, možná by tam byl lepší golman před tou kasou, než je Kanté, že? Mm-hmm. Takže asi program v podobě Brentfordu, Arsenalu, Bournemouthu, Nottinghamu, City, United a Newcastle vás velmi netěší. No, tak já jsem chtěl na Newcastle na poslední zápas a myslím si, že hrajeme doma. Jo, tak, 28. Tak to zatím si to hodně rozmýšlím, protože... Ty reálně přemýšlíš, že bys tam jel, jo? No tak kam, poslední zápas Lamparda, víš co? Ne, ale tak jo. Prostě tady tak jako jedeš tam, že není to jenom, já už jsem tam byl víckrát, takže to... Ne, jako to jo, ale tam nebude ani tomu... žádná atmosféra, nic, ne, jakože... No, tak nebude, no, ale tak víš co, jako... Prostě bych jsem se chtěl podívat, ale... I by mi nevadilo, když se třeba nevyhraje nebo prohraje, ale že vím, že mě může čekat to, co se teď dělo třeba s Brightem, že prostě buď se dá náhodný gol, nebo se nedá vůbec žádnej a nevím, no, akorát člověk vyhodí prostě 10 tisíc za tuhle srandu, což je mi líto pak třeba těch away fans, který to vyhazují pravidelně a prostě se jdou dívat na tohle, takže nad tím přemýšlím, ale... Jinak, proč jsem to vlastně začal říkat, protože jo, člověk by si řekl, že máme třeba lepší los, jo, měli jsme, já nevím, Brighton, Brentford, což nejsou ty úplně top týmy, i když hrajou dobře, ale vlastně to vlastně ve finále jedno, že jo. Mm-hmm. Takže je mi vlastně úplně jedno, jestli hrajeme s Arsenálem nebo s někým posledním. Mm-hmm. Luky, aktuálna forma Chelsea a pojďme na tu Ligu majstrov, to je také aktuálnější. Jo, tak teďka jsou úplně v píči, že jo, jakože, ale to už byly jakoby za Pottera. Mně se páči, jak to tak pověš prostě. A tak to tak prostě je, to podle mě, to oba kluci si řeknou jako to stejný, to jako podle mě není jako žádná jako novinka, jsem asi tím nikomu jako nešokoval.
Ale je to evidentně ještě horší než za Pottera. A jako já si myslím, že tý záchrany se obávat úplně nemusí, protože ten skok je tam prostě hrozně velký. Tak a podle mě to ani není jako reálný. Jako je to hodně nereálný, jo, ale... To podle mě, i kdybyste všechno prohráli, tak možná ani nesestoupíte, protože ty týmy mezi sebou ztrácí a i tak si myslím, že to si fakt myslím, že vůbec není reálný. No. Jakože může se jít jako níž tou tabulkou třeba, protože ten los je fakt těžký pro Chelsea, hodně těžký. Ale, tam jde o to neprohrát s Nottinghamem a s Bournemouthem a je to v klidu. No, tak nebo ideálně vyhrát třeba ve středu, třeba taky někdy. Mm. Ale tak to jsou takový malý přání. No. Mm. Pojde. Ale jinak je to samozřejmě špatný, jako z Chelsea to jako je jasný, ale asi nejlepší je, co si můžou fanoušci Chelsea přát. Konec sezóny? Prostě, no jasně, konec sezóny a příští rok doufat, že přijde nový trenér, což bude pravděpodobně Poče, a že prostě vyprázdní se kádr, ještě se někdo přivede a bude příští rok lepší než tenhle, no. Protože tak snad už jako horší úplně, no to snad ne, ty vole, nebo jako by to by bylo hodně špatný, ale jako úplně upřímně, Chelsea měl fakt některý zápasy dobrý, měli v některých zápasech hodně šancí, i pod Potrem, ale prostě mají obrovskou deku na sobě a nedokážou proměnit šanci, které by normálně proměnili. A i jsme řešili to XG, že jo, za poslední měsíc, že prostě 8,5 XG a jeden střelený gól, 86 střel, to je neuvěřitelný, jako. Mm. Takže je to i nějakou psychikou, že prostě může přijít léto, hráči se trochu refreshnou a příští rok se povedou 2-3 zápasy a můžou chytit nějakou vlnu. No, já jsem teda k tomuhle XG pod Potrem, který bylo fakt jako tragický, a i když tam některé ty šance byly obrovský, tak jsem četl takový hodně zajímavý článek od nějakého člověka, který se tím zabývá, vyslovně s tou statistikou. On říkal, že to je úplně stejný, jak bylo v tom Brightonu, že sice jsou vysoký ty hodnoty těch očekávaných gólů, ale že ta forma toho útoku Chelsea i Brightonu je úplně identická a že vlastně i když to by se dalo říct, že jsme měli dát třeba 2 nebo 3 góly, tak ty šance nejsou až tak velký, a popisoval to tam tím, že většinou jsou to třeba šance z prudkých centrů, nebo když je hráč třeba v obležení dalších 3 hráčů, nebo jsou to nějaký těžký dorážky třeba přes bloky, který se započítává. Že to víc jako, malých šancí. Že přesně tak, jakože sice ono i opticky v tom zápase to vypadá, tak všichni asi, kdo sledují Premier League, tak viděli, co jsme spálili my, nebo co třeba, čím se proslavil vlastně Mopey v Brightonu, co byl schopný nedat, a jeho kolegové. A ty stejní hráči, skoro, teď jenom za tu chvíli, protože Zerbi sám říkal, že převzal neskutečně připravený tým a že jim dodá něco svýho, a prostě Brighton dává dost gólů na to, že... Je to Brighton, že jo, který prostě pod Potrem měl XG, ale goly nedával. Jo, takže ono je to i dost jako zavádějící, a třeba když se pak člověk podívá na jiné statistiky, což je třeba vytvořený velkých šancí nebo misnutých velkých šancí, tak zase jich tolik v porovnání s těma týmama, který hrajou třeba aspoň v té top 6, jako není. Asi ne, ale ono to už možno tak vyzerá, že keď vidíš tu Chelsea mať velkou šancu, tak už keď vidíš, že ich vlastne za tú šancu nedajú, tak už si z toho taký frustrovaný, že, no, tak to... že veľa, však nikto proste nepremení každý šancu a veľa klubov páli šance, ale Chelsea, keď si ich vytvorí 3 a 3 nedá a už sa to deje tak dlho, tak už tak to človek vníma viac negatívnejšie podľa mňa. No, no jasne, no. Tak třeba tá chyba, co dělal Upamecano teď, a to ví, že Haaland to dá ten gol. A úplne si představte tý situaci HVRC, a tak jak ti blesku rychle proběhne Haaland sám před kasou gól, tak přesně by mi proběhl úplný opak. Jakože kdyby tam byl Havertz, abych dal ruku do vohně, že by to prostě zazdil, tu šanci. Mm. A i jiný samozřejmě, ale prostě tak asi by se tam dostal von nebo třeba Felix. Nějakou jsme se premostili k té Lige majstru, tam se chcem vlastně aj dostat, to je také, máme to čerstvo v paměti, Chelsea po dvou výkonoch teda podľahla v dvoch zápasoch podľa Realu Madrid zhodne 2-0. Marek, my sa nejako zhodli, že tu Premier League už nejako neriešite. Liga majstrov bola nejaká posledná súťaž,
ktorú ste riešiť mohli. Los ste mali náročný na tej ľavej strane, či už teraz Real Madrid, alebo potom prípadne teraz City, lomka Bayern Mníchov. Tam boli nejaké očakávania, alebo vedel si v nejaký taký malý zázrak? Tak věřil jsem, že jako můžeme překvapit samozřejmě, pokud vystřídáme trenéra prostě takhle strašně rychle, samozřejmě ta Premier League už byla ztracená dřív, ještě předtím, než se vyhodil Potter a nastoupil Lampard. Takže hele, nějaká jako samozřejmě šance tam byla, ale samozřejmě jako představa, že tam přišel Lampard, on ať tam přijde jako kdokoliv, tak samozřejmě v ten moment to klesalo hodně, já si myslím, že hodně lidí tohleto nechápalo, že když už teda jediný, v čem můžeme bojovat, je Liga mistrů, tak odvolám manažera, který to dejme tomu nějakým způsobem dovedl k tomu Reálu, tak ho vyrazit a dát tam manažera, který prostě to je to samý jako s Tuchelem, že jo, a Nagelsmannem, tak úplně stejný hejt se na tohle to dostává, jsem to taky úplně tak jako chápal, nechápal. Hele, mohlo to být tomu překvapení, ten první zápas jako ukázal, že ten druhý zápas asi nemá mít moc velký očekávání, zase na druhou stranu, jak říkal Luboš, tam prostě ten začátek byl fakt dobrý, fakt to vypadalo dobře, i přesto, že Lampard zvolil takovou dost. Když jsem viděl tu sestavu, tak jsem si nebyl úplně jistý, co tím jako básník chtěl říct. Každopádně ty šance tam byly a opravdu jsme k ně mohli podle mě víc 2-0, 3-0, kdybychom to proměnili. Ale pak jsme dostali první gól a v ten moment jako už to bylo jasný. Jo. Ono už to bylo jasný tak nějak, dejme tomu, jako během poločasu. Jo. Neproměňovali jsme šance, ty šance tam byly. Jako nějaký prvotní očekávání tam bylo, ale zase jako člověk musel být obrovitánský snílek, aby si řekl, jo dobrý, tak prostě Premier League nevyšla, teďka překvapíme Real Madrid, prostě z ničeho nic, jo, pak bychom ještě porazili City nebo Bayern. Jako bylo to hodně jako z říše snů, myslet si, že by to padlo. Samozřejmě jako naděje umíla poslední, jo, takže možná jsem i v tom druhém zápase, v té odvětě, ze začátku fakt věřil, že bychom to dokázali srovnat. A pak prostě jedním nějakým gólem, třeba tam Havertz proběhne stejně jako ve finále, prostě třeba jsem tomu ze začátku věřil, jo, i v tom druhém zápase, že hráli fakt dobře. Ale pak to nějak postupně upadalo, jako no, ale jako podle mě největší prostě ten zlom byl ten, že se prostě vyhodil Potter, dal se tam Lampard a jak říkám, ať bys tam dal kdokoliv, střídání trenéra před takovýmhle klíčovým zápasem, prostě nebo před takovýmhle klíčovým zápasem, nedá se čekat, že prostě za dva dny, za tři bude nějaká šílená obměna, ještě s Lampardem, který je prostě znám, že takticky je prostě nevyspělej, jo, takže ty očekávání asi nebyly takový. Luky, asi bolo naivne veriť, že by Chelsea niečo mohla, ale všetci sme to asi mali tak trošku v hlave, že čo keď, či? Jo, my sme sa o tomhle bavili už v rozkecánu, ktorý sme nahrávali pred týmhle podcastem a ja upřímne som jako fakt neveril, že by Chelsea mohla postoupit. Ja som veril, že dokážu udělat remizu v jednom zápase a spíš som si myslel, že to bude stylem, že to bude 0-0 nebo 1-1. Ale nejak som nečekal, že by Chelsea jako i měla nějakou jako extra právě šanci postupit. A to primárně právě co se týče nějaký ty ofenzivní kvality. Tam prakticky nemáš od koho, nebo nevíš od koho můžeš čekat, že vstřelí gól. No. A to je asi ten hlavní problém. Že jsem, dovedl jsem si představit, že by to mohli ubránit tak, že prostě by to bylo třeba 0-0 první zápas a druhý zápas by třeba Real vyhrál jenom o gól nebo něco takového. To jsem se jako dovedl představit, ale určitě jsem jako nečekal, že by Chelsea měla nějakou šanci postupit, ale chápu kluky, jakoby, když by prostě hrál Manchester a i kdyby hráli proti prostě, já nevím, třeba proti City, tak bych stejně věřil, že a první zápas prohráli 2-0, tak stejně jako fanoušek prostě věříš, to je přirozený a dává to smysl. Nebo můžeme hovorit vůbec o nějakom jakože zklamaní, že se vypadlo s tím Realom, alebo aj to ti bylo tak v podstatě, že dá se ptát, že jedno. Hele, musím říct, že mi to bylo, nebo tak, jako šel jsem do toho dvojzápasu s tím, že když se vypadne, je mi to jedno, protože jsem věděl, nebo předpokládal jsem, že i přesto, že se City Tuchla báli a to, takže nemá šanci udělat a fakt jsem nechtěl absolvovat pátý zápas se City během sezóny, nebo kolik by jich bylo, protože prostě porazíš je možná jednou, určitě ne ve dvojzápasu a ne v naší situaci. Takže jsem si říkal, že aspoň se tomuhle vyhnem. Na druhou stranu nechci říct, že věřil, ale myslel jsem si, že to může být vyrovnaný. Spíš jsem se koukal na to, kdo třeba Reálu bude chybět, protože kdyby jim vypadl Benzema nebo nevím, někdo z toho útoku, tak oni taky bez nich jsou trošku, mi přijde bezradný. Ale měli prostě plnou sestavu a ten rozdíl s tím, že by se dalo říct, že Chelsea je turnajový tým, že
i když bylo nejhůř, tak stejně se v té Evropě předvedli, jsou to třeba dvakrát, i když se hrála Evropská liga, tak jsme tam vlastně dvakrát vlezli, dvakrát jsme ji vyhráli, jednou úplně bez jakýkoliv prohry, ale stejně taky turnajový tým Real a úplně ještě na jiný úrovni a už jenom podle toho prvního zápasu bylo vidět, jak moc víc to ten Real chce, než ta Chelsea a pak mě to už jenom prostě rozčilovalo, když jsem viděl ty hráče toho Realu, co tam předváděli na tom hřiště, a teď nemyslím jako hru, ale tu touhu prostě vyhrát a u nás si akorát přečtu pak prostě příspěvky XY hráčů, jak budou hrát na Stamford Bridge líp a že se tam dějou zázrační noci a takovýhle keci a stejně se nic prostě jako nestane, takže ve finále je z toho akorát člověk jenom frustrovaný a trošku tam byla ta naděje toho prvního poločasu, kdy přesto, že jsme tam dali asi 9 defenzivních hráčů, nebo 9 hráčů, který už vůbec nepředpokládá, že ti dají góla, tak ta hra vypadala dost dobře, ale to už jsme se bavili, že vlastně se dostane do šancí Kante s Kukurelou a to jenom podepsalo to, že jsme v podstatě neměli šanci přejít přes Real, protože tam ti Rodrigo dá góla ze všeho, Benzema taky, u nás se ti dostane do šance defenzivní hráč 3x, takže smůla. Mm-hmm. Poďme ale už na to, kvôli čomu sme sa tu vlastne zišli, a to je vlastne tá veľká rošáda manažérov, angažovanie Franka Lamparda, neangažovanie Enriqueho s Nagelsmannom, angažovanie Pochettina, čiže kopu mien. Ľubo, my sme sa ani nestili nejako vlastne pokecať o tom, že Pottera odvolali. Už je to nejaká doba, ale tvoje pocity po tom, čo ho odvolali, lebo ty si bol ako jeho veľký zástanca. Potom som registroval už aj na Facebooku, že už si vravel, že už je to zlomené. Tak aké boli tvoje pocity? Súhlasil si s tým? A možno ako sa na to pozeráš s odstupom tých, koľko to sú, 3 týždne, keď je vlastne tam je Frank Lampard a ešte je to možno horšie, ako bolo? Takhle ja bych i řekl, že bych s tým odvolaním obou dvou tých trenérů souhlasil, ale akože i Tuchla, což sa možná budem baviť pak o celkově tom vedení, ale obě dvě ty odvolání přišly ve strašně nepochopitelnou chvíli. Já myslím, že nikdo nečekal, že se vyhodí Potter. Proč ho nevyhodili prostě 14 dní před pauzou a vyhodili ho po prostě ostudě s Aston Villou? OK. Tohle je pro mě nepochopitelný, ale bylo to i tak stejně nevyhnutelný, protože i když jsem se Potter zastával a věřil jsem mu, tak možná bychom se někam herně dostali, protože si myslím, že se to zvedalo, že některé zápasy už třeba jenom s tím Dortmundem, kdy Dortmund určitě ne náhodou vede zase zpátky Bundesligu a myslím si, že v tom dvou zápase jsme byli jednoznačně lepší, i přestože v tom prvním zase jsme nebyli schopní dát z ničeho góla, ale takový to, já jsem asi nikdy nezažil, tak strašně nulový pouto mezi fanouškama a možná i hráčema, který se ho, řekněme, trošku napůl zastávali, ale i a právě tím trenérem. Já jsem asi nikdy v Chelsea nezažil, a to jsme měli Benitéze, možná to se tomu vyrovnává, takhle strašně bídnou atmosféru a úplně nulový propojení mezi fanouškama a tím, že prostě Chelsea byla vybudována na tom, že se vyhrává a nečeká se na nějaký projekt a já si i myslím, že ty fanoušci byli schopní čekat na ten projev, ale nikdo už nebyl schopný akceptovat to, že se nevyhraje dělal měsíce a přijde ti trenér na tiskovku a je mu to jakoby jedno. Je mu to asi určitě nebylo jedno, ale takový ty řeči, co mě nejdřív vadily, když se hodně psalo, že nemůže trénovat Chelsea, že je moc hodnej, protože všichni byli zvyklí na Tuchla, na Mourinho, na Conteho atd. Tak mě pak začalo taky vadit, že prostě byly situace, kdy musíš ten výst klub jako Chelsea vést trošku arrogantně a mít v sobě takovou, já nevím, jak to říct, nějakou jiskru, jako, jo, nějakou auru. A prostě ten Potter tam přišel a řekl, ježíš, tohle se stalo, my zkusíme je porazit, snažili jsme se atd. A už mi bylo líto i jeho, protože se prostě vypískával trenér. Já si nepamatuju, kromě Benitéze, který chtěl odstavit Terryho, což samozřejmě bylo nereálný, aby se stalo pro fanoušky, aby někdo pískal tolikrát na trenéra. A vlastně ty statistiky byly naprosto tragický, když pak přišel zpátky Lampard, tak
jsem si až zpětně uvědomil, jak vlastně nespravedlivě dlouho drželi ochranou ruku nad tím Potterem, protože třeba dvě výhry od listopadu v lize, nebo tři, to je něco neuvěřitelného i pro tým, který se stupuje, natož pro tým, který utratí 600 milionů liber a Lampard z posledních třeba 15 zápasů, než ho vyhodili, tak prohrál třeba 3 nebo 4, jo, v Chelsea. A z posledních 20 zápasů, než vyhodili Pottera, tak Potter jich naopak 3 nebo 4 vyhrál, jo, takže ty výkony nebo výsledky byly strašný, ale já si myslím, že hlavně proč se to muselo stát, bylo, že se to nespojilo, že to, jak pracuje Potter, se asi nehodí úplně do nějakého velkoklubu, nebo možná na to on nebyl ještě třeba připravený, nebo asi nebyl připravený na to, co se stane v Chelsea. A to za mě je ten hlavní důvod, proč i já bych řekl, že je zasloužený, že odešel, ale když to teda jen tak v podvečer vysolila vlastně oficiálně hned Chelsea, žádný novinář, nikdo nic to nevěděl, tak to bylo teda velký překvapení. Čekal jsem, že už to nechají aspoň vlastně dotrénovat. Marek, čo ty a Graham Potter a to jeho účinkovanie, ako dlho si mu vlastne veril, alebo si na ním zlomil palicu skôr, pretože tých fanúšikov postupne, ktorí neverili v Pottera, pribúdalo každým zápasom, kde možno nastal zlom u teba a nastal vôbec? Já jsem popravdě nebyl zastáncem moc Pottera, já jsem ho upřímně řečeno tolik neznal, Brighton jsem moc jako nežral, odvolání Tuchla dávalo smysl, ale přesně jak říkal Luboš, jo, prostě načasování opět absolutně jako nepochopitelný. Vysvětlně jsem se stekal nad tím, že prostě se nakoupí hráči, který chce Tuchel, a pak tam prostě ty hráči koukají, že tam přišel Potter prostě, jo. Tak asi přesně, asi nějak takhle. Mě strašně vadilo jeho projevování, a teď nejenom to, že prostě byl prostě zápas, který byl tragický, a on prostě řekl, že hráči dali do toho všechno, jo, vysvětlně jeho hláška, která mě teda začala každou dobu, když jsem překládal prostě tiskovku úplně jako, to bylo hrozný. Tak mi strašně vadilo jeho projevování i na lajně. Prostě jako po Tuchlovi je to hodně velký downgrade v tomhle tom. Mě ten fotbal bavil i z toho důvodu, že jsem viděl Tuchel, jak tam řve a všechno, prostě nějaký projev. Graham prostě ten se musel i pomalu učesat, ostříhat, prostě oblíknout, protože prostě přišel z Brighton, nebo minimálně tak to na mě strašně působilo. A souhlas, to propojení prostě. Já jsem pak začal taky prostě já jsem ze začátku jsem tak nějak třeba jako věřil, že jsem jako musel svým způsobem, ale já jsem jí tu hůl zlomil jako vodost dřív, jo. Už jsem fakt kolikama nevěděl, co jsou schopný všechno jako majitelé překousnout v rámci toho, aby tam ten Potter zůstal, protože to prostě byla tragédie, i přesto se to teda zvedalo a jak říkal Luboš, ten proti tomu Dortmundu, jako to bylo dobrý, ale opět zase přišlo prostě špatný načasování, nepochopil jsem, proč prostě, když jsme Dortmund přejeli a jestli jsme měli možnost ligu mistrů nějak jako posunout i přes Real, což bylo dost nereálný, tak by to byl právě Potter, jako který tam prostě nějakým způsobem už něco nastavil, jestli se dá o tom takhle nějak jako říkat. Takže a už to nějaký vypadalo, dejme tomu, prostě proti tomu Dortmundu porazit Dortmund, prostě už jako nebylo prostě porazit nějaký jako low club. No a nevím, no, tak jako na druhou stranu je to zase taková ta věc typu, já jsem několikrát tam, jako jsme se o tom bavili s lidma, že jako zase říct Potterovi jako hele, no tak to prostě dokoučuješ, než najdeme jinýho toho, kdyby začaly spekulace, že se hledá prostě jiný manažer, tak jako to by bylo úplně jako pro klub jako ostuda. Takže příchod Lamparda jako dává smysl, je to opět jenom nesmyslný čas, jo. A já jsem Pottera jako zastánce nikdy moc nebyl a strašně mi vadilo to jeho projevování, fakt jako by v rámci toho, co se tam vystřídalo za trenéry, když vezmu prostě Lampard, který tím klubem žil, že jo, protože ještě aby ne, následně Tuchel a potom Potter, prostě jak to pro ně bylo jaký zklamání trochu, no, v tomhle tom. A já už bych ho vyhodil o dost dřív teda, no, já jsem jeho zastánce ani moc nebyl, takže jako u mě to je docela pochopitelný. Luky, chcem trošku premostit na toho Franka Lamparda, na tvoj názor už tak celkom poznám. Ale čo ty a to angažovanie Franka? My sa tomu bavili už, ale chcem trošku, aby sa aj chlapci chytili. Jo. Já jako souhlasím s tím načasováním, že to načasování jako před tím Reálem bylo hodně zvláštní. Myslíš, že odvolání Pottera? Jo, to myslím, no. Tak to souhlasím, že já osobně bych dal taky Potterovi čas minimálně do, nebo takhle čas, s tím, že naprosto jistě by nepokročoval do další sezony, to už je za mě jistý. A já bych ho buď vyhodil už dávno předtím, kdy ty výsledky fakt byly úplně katastrofální, ale když už potom postoupil přes ten Dortmund,
tak mi moc nedával smysl ten vyhazov. Mně to přišlo tak, že Nagelsmana vyhodili z Bayernu, tak a Chelsea asi chtěla, tak prostě vyhodili Potra. A že to byla prakticky jediné, co mi dávalo smysl, že to byla reakce na vyhazov Nagelsmana z Bayernu. Jinak to podle mě nedávalo jako vůbec žádný smysl. A přitom zpětně tady všichni začali psát, že vlastně vůbec to jako blízko nebylo, takže to je, jako je to zajímavý. No. A taky jsem si myslel, že to je kvůli Nagelovi, je jednoznačně. Mm-hmm, protože jinak by to fakt nedával smysl, protože Potter určitě zažil horší období v Chelsea, než bylo to, když ho vyhodili. A ten postup nad Dortmundem byl za mě jako docela velký úspěch a čekali furt Real. A ještě kdyby tam dali někoho ve stylu jako Hiddinka nebo prostě někoho takového, tak by si řekl, OK, chtějí nějakého prostě turnajového manažera a chtějí zkusit prostě přetaktizovat ten Real a případně zkusit třeba tu Ligu mistrů. Ale co se týče jakoby jinak toho Lamparda, když dám na stranu to načasování, tak za mě jako příchod Lamparda jako trenéra není zas tak, nebo takhle, teď samozřejmě se to ukazuje jako úplná píčovina, protože ze 4 zápasů 4 prohráli, jo. To je prostě fakt. Ale jako tehdy, když se to jako stalo, tak jsem to vlastně chápal, protože bylo jistý, že Potter nechce zůstat jako, nebo takhle, Potter nechtějí jako manažera pro další rok, to bylo jasný. A zároveň chtěli někoho, nebo takhle, chtěli nějakým způsobem uklidnit fanoušky. A jak uklidnit fanoušky líp než klubovou legendou? No moc těch způsobů není. Tak prostě přivedl Lamparda jako klubovou legendu, jako krátkodobý řešení, který uklidní fanoušky, dát trochu klidu, stabilizuje ten klub, on řekne pár hezkých prohlášení, že bojujeme DNA Chelsea a tak dále, fanoušci budou spokojení, pár zápasů se vyhraje, pár prohraje, ale nikdo ho kritizovat nebude, protože za Potra to bylo prostě už takhle špatný a on s tím v fouzovkách nemůže nic dělat. Takže z mýho pohledu to nebyl jakože špatný krok, jenom to nadčasování bych udělal až po vypadnutí z Real Madrid. To je asi jakoby jediný rozdíl, ale jinak ten Lampard právě jako uklidnění fanoušku a tak dále, tak dává smysl. Samozřejmě to, jak to, co se to převedlo teďka, tak no to už je přesně, to už je jako druhá věc. Samozřejmě oni nemohli vědět, že on prostě ze 4 zápasů 4 prohraje a no to prostě nemohli vědět. A teď samozřejmě ta naštvanost fanoušku je ještě větší, protože už se jenom prohrává, už se ani neremízuje. Takže jako jo, ale podle mě zpětně nebylo angažování jakoby Lamparda, aspoň z mýho pohledu, jakože strategicky špatný krok, protože to byla příprava pro toho novýho trenéra. A zároveň by za mě nedávalo smysl dávat tam novýho trenéra už teď, vzhledem k tomu losu, který má Chelsea. Protože ty bys toho trenéra prakticky zabil. Ten tým je úplně v prdeli, ten los je fakt totálně smrtící. A představa, že teďka to veme prostě, ať už to bude Nagelsmann, Enrique nebo Pochettino, tak při tomhle losu se může dost zhoršit pohled fanoušků na toho manažera. Protože ten los je fakt jako hodně náročný a za mě dává mnohem větší smysl počkat. Ale losy můžeš získat. Samozřejmě můžeš, ale jako jaká je ta šance? S rozpadlým týmem a brutálně těžkým losem. Jo, za mě jako hodně, hodně malá jako šance. Takže za mě by dávalo smysl počkat do léta a v létě právě přivíst, hned po sezóně přivíst novýho manažera. A nebo klidně to oznámit i dřív, ale aby ten manažer začal až od nový sezóny. Lubo, tvoje reakce, keď se z ničeho nič začalo písať o Frankovi Lampardovi a zrazu to klaplo? Borec, který vlastně neuspěl s Evertonem, s Chelsea byl vyhoděný, ani se s tím vůbec nerátalo, že by Frank mohl přijít, zrazu přišel, tvoje pocity? No, jako já musím, že vlastně úplně souhlasím přesně s tím, co říkal Luky, mně to přišlo v tu chvíli dobrý, samozřejmě Lampard je za mě, jako není ani trenér, který by měl trénovat na takovýhle úrovni. Na druhou stranu uklidnění fanoušků, jakože se přestane pískat na trenéra a tedy hned přišel banner, že jo, sice na zápas, který byl čtvrtý prohraný v řadě doma, nevím, prostě čekal jsem, že to bude nějaký klidný dokončení sezóny a přišel vlastně Lampard a začal si zase zkoušet 4-3-3 a potom začal s tím míchat, jako kdyby vlastně on měl dostat nějakou šanci na konci sezóny, teď prostě absolutně to postradal smysl, když proti Liverpoolu to trénoval ještě Saltor, tak vlastně Liverpool tam byl do počtu, kromě toho, že my jsme opět nedali žádnou šanci. Stejný Liverpool potom
v podstatě mohl dát 5 gólů na Arsenálu, jo, a během pár týdnů nebo dnů tam máš Lamparda a stane se ti z toho, že vlastně nic, absolutně nic nehraješ, a pak on sám řekne, že vlastně se ani netrénovalo, že se jenom spíš byly meetingy a tedy, že se snažil jako zvednout ty hráče a tak dále. Jo, takže z nějakého emočního a možná gesto pro fanoušky dobrý, ale trenérsky je to ještě daleko horší než to, co jsme vlastně vůbec měli, a já nemám představu, jak to může vypadat v konci sezóny. Vlastně vůbec nevím, koho můžeme porazit, jestli je schopný Lampard něco vymyslet, nebo protože mi přijde, že od té doby, co byl u nás poprvé, takže se ještě prostě zhoršil a on vůbec nemá zájem na tom něco měnit, furt si úplně tvrdě dělá to svoje, a já to nechápu, když je prostě měsíc do konce sezóny a budeme zkoušet něco nového, když každý vidí, že nám sedí hrát na 3 stopery vzadu, že ten základ je skoro jasný, kdo by to měl dohrát ten konec té sezóny, a když ne, tak aspoň, aby hráli mladí. A vlastně nemám vůbec představu, co se může, kromě toho prvotního nadšení, který asi jsem sdílel s většinou fanoušků Chelsea, tak vlastně teď jako nevím, co se bude dít. Ako bitka ešte neskončila, stále sú tu iba 4 zápasy, ale aj tie 4 zápasy nám už dali nejakú výpovednú hodnotu. Spätne by si odvolal Pottera, keby si vedel, že čo vlastne nastane? Alebo by si mu povedal, nech dokaučuje do konca sezóny a možno ešte nejaký zázrak príde? Ako viem, ako hypotetická otázka, ale... Ale ako Potter je vlastne snad byl pátý nejlíp placený trenér na svete, což je jako prostě masakr. Takže vlastně můžou být rádi, že vůbec se byl ochotný domluvit na odstupném, který je několikanásobně menší, než by byla to vyplacení těch 60 milionů, který měl dostat za těch 5 let. Ale já jsem moc jako neviděl smysl ho odvolávat na konec té sezóny, i když ta sezóna asi byla ztracená, i když v tu dobu ještě ne, protože byl 2 zápasy s Reálem, a jediný prostě, co vidím, je už to neskutečný, ta neskutečná nevraživost mezi fanouškama, právě tím trenérem, která se možná i projevila vůči vedení, který bych si řekl, že kromě nějakých pár chyb, které jsou samozřejmě velmi viditelné, to úplně si jakože nejsou ty, kteří by měli dostávat ten největší hejt, takže to spíš bylo takový gesto. Ale já osobně bych ho neodvolal, za mě to nedává už smysl prostě v dubnu odvolávat trenéra po reprezentační pauze. To je ve fotbale hodně nevídaný. Marek, jako si ty vlastně znášel příchod Lamparda, čakal si to, a čo vlastně hovoríš na ten úvod, kdy asi zakaz se zhodneme, že Chelsea je ještě horší jako pod Potterem a každým dalším zápasem Prerážadno. Tak já jsem samozřejmě Lampard, ten se nám najednou z ničeho nic vyloup, že jo, jakože něco takového by vůbec mohlo být, to mě jako úplně řešeno nenapadlo. Čekal jsem, kdo by to mohl být, Lampard nějak nenapad, že by mohli udělat nějaký takovýhle dočasný řešení. Jak říkali kluci, určitě to dávalo smysl v rámci toho nějak spojit ty fanoušky, spojit to nějakým způsobem, že se tam prostě dá oblíbená osoba, jo, prostě přijít, že rozhodnutí bylo jednoduché, je to můj klub samozřejmě, jo, tak to mi pomalu ukápla slza, tak to jako super. Ale na druhou stranu to načasování bylo špatný, já nevím, jo. Já samozřejmě možná budu jako zastánce Lamparda až moc velký v rámci toho jakože fanoušek a všechno. Na druhou stranu v rámci toho, v jaký náladě byl tým, že to přebere úplně někdo jiný. Já zase nechci tvrdit, jako, že Lampard není rozhodně taktický coach, jako to absolutně vůbec, bylo vidět, co dělal v Evertonu. Myslím si, že jsme nemohli čekat, jako, že se stane nějaká bláznivina a všechno se otočí a všechno bude parádní. Zase na druhou stranu jako zkoušet věci, které prostě u nás jasně nefungují, nedává úplně smysl. Nevím, no, jako já furt věřím, že se to jako zvedne nějakým způsobem, samozřejmě je to krátká doba, je to pár zápasů, ale věřím, že se to nějakým způsobem zvedne, že tam hodně velkou roli si myslím, že hrála jako psychika u těch hráčů, jako neskutečná, a tak jsme se bavili jako na těch statistikách. Ale jako rozhodně to načasování fakt špatný, nemohli jsme čekat, že se proti Reálu otočíme, když jako vyhodíme trenéra, který nějakým způsobem s tím týmem funguje, jestli to fakt někdo mohl vyhrát, tak jak jsem říkal, mohl to být Potter, Lampard určitě ne. Nějakým způsobem mi to jako dává smysl, jako v tom, že prostě se to takhle dohraje, fanoušci to snad nějakým způsobem dají, i přesto, že jako fakt ta nevraživost je obrovská a ten zájem o ten fotbal je jako menší, to je jako hodně znatelně vidět.
ale nevím, mně už to přijde takový jako, že se lidi mydlej názorama úplně jako extrémně, jo? Nikdo nebere třeba v potaz to, že hráči jsou na tom jako špatně jako psychicky v rámci toho, co se dělá, a netvrdím, že to není jejich chyba, jo, ale pak se bije do Lamparda, pak tamhle to, už pak jako obecně to začíná být otrávený z toho já třeba, jo, takže hele, nevím, no, jako dokonce tam mít Lamparda, asi proč ne, jako řešení, asi dejme tomu dobrý, no, snad se to nějakým způsobem zvedne, v což jako doufám a věřím, ale jako jestli si někdo myslel, že Lampard bude schopný vzít další sezonu, tak to je naivita první třídy, jako jo, to je absolutně ne to. Jak říkal Luboš, Lampard ten prostě nevím, proč přijímá jakoby nabídky z Premier League a ještě jako odmítá, jo. Myslím si, že ten by se měl nejdřív vytrénovat někde o dost níž a pak jestli na tu Premier League, jo. On má nějaký určitý talent jako mladý hráči a všechno, ale taktik to rozhodně není. Teda máme tu Lampard, ktorý, ako sme už povedali, teda nemá žiadnu ambíciu, alebo možno on má ambíciu, ale rozhodne teda Wegener nemá ambíciu angažovať ho, vidíme to aj podľa posledných správ. My to nahráme vlastne v pondelok, je aktuálne 10 hodín večer a množe sa správy už od Fabrici a že Pochettino je veľmi blízko. Vonku na YouTube to vychádza v piatok, čiže je už dosť možné, že Pochettino je teda aj ready. Luky, ale ešte predtým, vlastne celý čas sa hovorilo, že ten Nagelsmann a Enrique, dokonca ideme si aj tú teóriu, že vlastne Potter odišiel aj kvôli tomu, že bol voľný Nagelsmann, dosť nečakane. Ako ty vnímaš to, že vlastne títo dvaja nevyšli a boli na tom zozname hodne vysoko, jednotka, dvojka, aj podľa Fabrizia Romana teda, aj podľa ďalších zdrojov, keďže vieme, že s Pochettinom nejako ešte ani nejednali, kdežto s Enrique a s Nagelsmannom tie rozhovory proste prebehli, takže asi logicky boli vyššie na zozname. Je to škoda? Nie je to škoda? Prečo Enrique by mohol byť pre teba lepším, horším ako Nagelsmann? Alebo možno je to porovnanie s tým Pochettinom, že prečo on by mohol byť lepším alebo horším podľa teba? Jo, ja k tomu jenom doplním, že minimálne, co som četl u Fabricia, pretože jako žádný jiný novináře nesleduju, všechny přestupují spekulace, beru čistě od něj, ať už z podcastu nebo z Instagramu, tak ta varianta, kterou sdílel Fabrizio, oni nějaký stránky od Chelsea, ty jste říkali, to sdílel jinak, ale to, co sdílel Fabrizio a dneska vlastně to sdílel znova před pár minutama, takže Nagelsmann jednání s Nagelsmannem skončily kvůli Nagelsmannovi, který v nich nechtěl pokračovat. Naopak jednání s Enriquem skončily, protože v nich Chelsea nechtěla pokračovat. V obou případech se obě strany nedokázaly jakoby dohodnout na nějakých důležitých strategických věcech. Nebyly to finance, ale byly to jako strategické věci v klubu. Jenom s tím rozdílem, že Nagelsmann odmítl Chelsea a Chelsea odmítla Enriqueho. Což mě upřímně, minimálně pokud zůstaneme u toho, to, že odmítl Nagelsmann Chelsea, tomu se nedivím, protože je velká šance, že on může dostat Real Madrid a i pro něj by bylo dost nebezpečný do Chelsea vzhledem k tomu, v jaký je momentálně pozici. Když se podíváme na to, že v Bayernu byl relativně úspěšný a hlavně teďka mu hraje do karet to, že Tuchel to v Bayernu úplně dojebává, takže to hraje mega do karet Nagelsmannovi, který na trhu práce roste, stejně jako rostl na trhu práce Tuchel, když to v Chelsea nefungovalo Potrovi. Takže tam i chápu, proč Nagelsmann z Chelsea jakoby přerušil ty jednání, a protože potom je čeká na jako větší nabídku, ale docela mě překvapilo, proč vlastně ten Enrique nebyl volbou vlastně číslo 2, nebo po Nagelsmannově volbou číslo 1. Tak to mě docela překvapilo, protože Enriqueho já osobně řadím hodně vysoko. A docela by mě zajímaly i ty důvody, proč ho tam třeba, nebo proč mu nechtěli dát šanci, proč ty jednání ztroskotaly, že co byly ty hlavní důvody, no, tak to by za mě bylo zajímavé, protože za mě Enrique je jako velmi zajímavý kouč a myslím si, že otázka no, na tu přestavbu, prostě je tam Pochettino možná lepší varianta, ale jako co se týče nějakého top klubu, tak si myslím, že Enrique jako tu práci určitě dostane v nějakém. Možná Ljubo a Marek mají nějaké informace, no, keďže to mají asi víc načítané a sledují víc těch novinářů. Já se zase teda musím říct, že v některých těch velkých kauzách se Fabrizio dost rozchází třeba s Ornsteinem nebo s Metem Lowem,
který má, vzdá se, velmi blízko napojení na, na nový vedení, protože už během toho procesu koupě Chelsea byl on většinou první a hodně měl inside info a to info bylo z 99% přesný a ty naopak říkali, že vlastně Nagelsmann nikdy nebyl úplně blízko, jakože, nebo ani nebyl jakože ten největší favorit pro Chelsea a ani nebyl nikdy blízko k tomu, že by se měl stát trenérem, že kudy mi zaskočilo teď a nevím, co jsem chtěl říct, že to spíš bylo takový jakoby oboustranný a že Nagelsmann si údajně, a to nepsal teda ani Ornstein, ani Matt Law, ale že si Nagelsmann měl údajně myslet, že to má docela jistý, to místo, a potom po těch dalších jednáních z toho vystoupil. Já jsem zase četl verzi, že se Chelsea bála toho, že za prvý je dost mladý a že má otrénováno jenom v Německu a že je podobného charakteru jako Tuchel, co znamená, že ten klub hledá někoho, kdo bude trošku víc komplexnějším manažerem, než jenom to, v čem se vlastně rozcházeli s Tuchelem, že ten bych si chtěl trénovat jako A tým, hlavně samozřejmě na trávě, v fouzovkách, tréninky, příprava zápasů atd. Atd. A to nový vedení chce někoho, kdo bude pracovat na přestupech, kdo se zapojí do akademie, kdo prostě celkově bude mít manažeru. No jasně, bude mít prostě na práci víc věcí, než u vozovkách jenom trénovat, i když to je to nejhlavnější. Jo? Je, jako, nemůže být super politik a na hřišti nepředvádět nic. A to, že od Nagelsmana úplně asi nečekali a s Enrikem jsem vlastně taky, to se ani nepsalo, proč měl se tam rozešli. Vlastně u obou dvou těch kandidátů bylo, že se nejdřív ty jednání byly pozitivní, pak vybělo na povrch, že Enrique si věřil na to, že dostane už Real Madrid a že nečekal, že přijde Lampard, takže možná i z té strany ho to mohlo nějakým způsobem naštvat, v vozovkách řeknu, i když jestli na to vůbec měl právo. A to hlavní kritérium, co se kolovalo po internetu i o těch lepších zdrojů, bylo to, že prostě 7 let netrénoval klub a že Chelsea je v takové situaci, v který málo kterých klubů kdy bude, nebo bylo, a určitě takový klub netrénoval Enrique, takže mu asi dostatečně nevěřili, že celý tenhle ten proces, který samozřejmě není jenom o tom si srovnat tým a natrénovat na další sezónu, jestli je schopný toho zvládnout. Takže to jsou takový... Mal si mezi nimi dvoma favorita, alebo hovorilo se najmä o nich dvoch, alebo si mal nějaké jiné jméno, které si chcel? Já jsem nechtěl jsem Nagelsmanna, teda. Okay, nevadilo, takhle, nevadilo by mi ani jeden, to určitě ne. Kdybych si mohl vybrat, tak určitě bych chtěl Enriqueho. Nebyl jsem si tam úplně tolik jistý tím, jako nějakým dlouhodobým plánem, tím, jak se mu povede třeba vyčistit ten kádr, jestli přivede nějakých hráčů atd. Atd. O Enriquem se proslýchá, že má hodně své oblíbence, což třeba dokládal i nějaký nominace španělské reprezentace atd. Atd. Pak se mu zase vyčítalo, že vyhrál s Barcelonou, který byl, že by to udělal každej. Na druhou stranu zase utáhnout Messiho, Suáreze, Neymara a další superhvězdy v jednom týmu. Taky... On vyhrál těch trofej 6 dokonce v jedné sezóně. Jo, já vím, že fanoušci Barcelony, nebo že se tehdy i Guardiola nechal slyšet, že ten fotbal byl lepší než za Guardioli, co v tom jejich primu předváděli, ale kdybych to řekl hodně v uvozovkách, tak mi Nagelsmann přijde, že by byl trošku jako Potter v tom, že vlastně oba dva mají tu cestu té kariéry dost podobnou, s tím, že samozřejmě Nagelsmann šel do Bayernu a tam a trénoval předtím Lipsko v Lize mistrů, ale ta konkurence v Bundeslize není taková jako v Premier League a prostě ty cesty těch trenérů mi přijdou hodně podobný až na to, že Nagelsmann to teda zvládnul velmi rychle hopem, ale vybral bych si Enriqueho z těch dvou, určitě. Mm. A nemá si nějakého tajného favorita teda? Hele, ono na trhu zase tak moc trenérů jako volných není a vůbec jsem nepředpokládal, že by se dalo, že bychom vlastně přivedli nějakého trenéra z jiného top klubu, jestli bych vůbec nějakýho chtěl,
A takže favorita, že bych si vysnil nějakýho trenéra, jsem určitě neměl. Spíš jsem nechtěl žádný další pokus typu Potter, v uvozovkách pokus, což byly, teď se začal objevovat třeba Kompany, jo, což je za mě úplný nesmysl. No prostě nebo, Thomas Frank, Potter, přesně, a je to jinak vůbec. Amorim a tak dále. To jsou prostě trenéři asi fajn, určitě budoucnost, ale za mě to je prostě to stejný. A předpokládám, že u hodně lidí byl možná nějaký tajný favorit Hansi Flick, ale to za mě jako určitě taky ne, takže vlastně jsem myslel, že se vybere mezi Nagelsmannem a Enrikem a z těch dvou bych určitě chtěl Enrikeho, protože Nagelsmana jsem teda nechtěl už, i předtím se říkalo, že by byl super, ale nevěděl se, že půjde ven z Bayernu a pak i když ho Bayern vyhodil, tak stejně asi prostě nějak bych ho nechtěl. Chápem. Možná k tomu pak řeknu víc, ale vybral bych Enrico. Marek, čo ty a tvoji vlastně ty favoriti na post manažera? Tiež si bol taký jeden z tej dvojice, že to bude Nagelsmann, Enrique, mal si svojho favorita, alebo mal si nejaké iné meno. Vieme, že už teraz to je asi trejme Pochettino, ale ten Nagelsmann a Enrique, no tak riešili sa hrozne dlho a nejak všetci asi prirodzene očakávali, že to bude jeden z nich dvoch. Tak ja som akoby nejakého favorita nebo skrytýho úplne nemiel. Ja som taký tak nejak čekal, že to bude mezi Nagelsmannem a Enriquem. Popravde, ja som bol dosť takový skeptický v rámci toho, že na každým som měl nejakou šmouhu z důvodu, proč ho jakoby nechci. Na Nagelsmana lezli hodně zajímavý jako věci, jo, hodně toho, proč odešel z Bayernu a takovýhle. Pak tam byla taková ta věc, že je mladý, jo, může tam být problém s respektem a tohleto. Na druhou stranu Enrique, tam jsem taky četl spoustu jako článků a analýz tohohle jakoby v rámci toho, že právě nevedl dlouho klub, nějaký jako klub, vedl vlastně repre, že jo. Já jsem měl asi jako favorita víc Nagelsmana, ale jakože vysloveně bych si řekl jako jo Nagelsmann, tak to jo, tak to asi jako ne, spíš jsem vybíral jako menší zlo, ještě řeknu takhle. Mně se asi jako vysloveně žádný z těch kandidátů tolik nelíbil, byly tam nějaký zvěsti o Pochettinovi, tam já nechci tvrdit, že jsem ten člověk, který jako vysloveně bude zarytej toho, že trénoval slepice, tak z toho důvodu nemůže trénovat nás. Zase na druhou stranu v Paříži mi přišel takový nějaký dost, takže to jsem doufal, že jsou jenom takový jako zvěsti, asi jsem to nějakým způsobem ze začátku neřešil. Teď to samozřejmě dává trošku jiný smysl, než se na to člověk podívá úplně jinak. Nějakého tajného kandidáta jsem tam neměl, byly spekulace úplně neuvěřitelné, lidi chtěli Mourinha zpátky, říkali si, že by byl úplně skvělý Zidane, to mě přišlo jako bláznivý nápady. Ale asi jsem chtěl zkusit Nagelsmana, mně se tak nějak líbilo jako vyjadřováním, jako tím způsobem, jak se reprezentoval, Bayern hodně otočil, takže asi z toho důvodu, že je to člověk, který byl v klubu, nějakým způsobem otočil Bayern, což Bayern je klub, že jo, zase na druhou stranu je to Bundesliga, jenom není to Premier League, tam je to trochu úplně jiný, takže jako kdybych si měl vybrat z těch dvou, tak asi směr Nagelsmann, ale že by to vysvětně byly moje volby, které si řeknu jako jo, to jo. Zase na druhou stranu, koho jiného bych zvolil, asi taky ne, jak říkal Luboš, ono moc jako na výběr není, jako z koho, no. No, to veru nie je. To veru nie je. Luky, ty ještě nějaké možnosti, které tak ti napadnou, alebo napadly, že by tam mohly být, aj keď se možná o nich nehovorili? Asi nový možnosti ani ne, mně se nejvíc líbilo právě ten Nagelsmann, kterýho kluci teda se nějak zhodli, že ho nechtějí, ale mně se nejvíc líbil právě ten Nagelsmann, protože na dlouhodobý projekt mně přijde jako ideální manažer a vlastně i Bayern jsme chválili za to, že ho vzali do Bayernu nějaký dlouhodobý projekt, to, že ho vyhodili, jako už je druhá věc, ale myslím si, že právě na nějakou dlouhodobou práci s tím, že dokáže zapracovat mladý. V Lipsku dokázal s malým rozpočtem hrát jako dobrý fotbal a byli vysoko v tabulce, plus dokázal už i to, že trénoval velký klub, takže má za sebou trénování velkých hráčů, takže dokázal i tenhle přechod, takže za mě relativně zkušený, za mě to přirovnání s Potterem je hodně přísný pro něj, vzhledem k tomu, jako čím si prošel. A takže mě z toho vycházel jako ideální kandidát a zároveň jako někdo, kdo dokáže pracovat díl než prostě dva roky. Takže můj favorit byl Nagelsmann, ale zároveň si přál, aby do Chelsea nešel. Já bych jenom, mně hrozně přijde, že Nagelsmann je, já vůbec si nemyslím, že on je, jakože by se, nebo já nevím teď, jak to říct,
jako vyznačoval tím, že pracuje dobře s mladýma. Podle mě to vůbec není pravda, protože dobře, teď vytáhnu Musialu, ale to je takový hráč, kterýho by snad musel vytáhnout každý trenér a třeba v Lipsku vůbec neměl nízký věkový průměr. Měl tam prostě Orbána, měl tam Guláši, to jsou všechno hotoví borci. Stejně tak v Hoffenheimu, ten taky nebyl tím, že by vytáhl úplně nějaký mladý hráče, který by teď byli ty nejlepší na světě. Já si myslím, že je to tomu Nagelsmannovi hodně darovaný tím, že je mladý a že trénoval samozřejmě i mladý hráče, Kunku atd., ale nemyslím si... Upamecano, Konate. Jasně, ale nemyslím si, že by práce s mladýma byla jeho devíza. Už třeba, když si vezmeme toho Pochettina, který je úplně nad tím vlastně odchovaný ze Southamptonu, taky s nulovým rozpočtem, nebo s nulovým, s hodně omezeným rozpočtem. No a není právě Lipsko jakože ten důkaz toho, že právě s těma mladýma pracoval hodně dobře, protože tam měl hodně mladých hráčů. Že jako jasně, měl tam i nějaký jako zkušený, já si ale myslím, to že v každém týmu. Jasně, ale furt si nemyslím, že prostě dobře, tak vytáhl ty stopery, který jeden přišel prostě do Bayernu, druhý do Liverpoolu. Nevím, když jsem koukal na jeho poslední týmy v Lipsku, tak to prostě není mladý tým a Pochettino třeba trénoval v Premier League vůbec nejmladší tým v historii Tottenhamu, tam byl, měl nějak úplně mega nízký věkový průměr a přijde mi to hodně, hodně jako blízko k tomu, co teď je možný v Chelsea, čímž nechci říct, že Nagelsmann neumí pracovat s mladýma, to určitě ne, není to prostě Mourinho, který byl schopný poslat ven, jenom aby byl ten úspěch, to zase určitě ne, ale nemyslím si, že je až takovej odborník na práci s mladýma, jak se mu dost často prostě dává k jeho kmenu. To si třeba myslím, že Enrique umí s nima líp, přestože to zase si lidi o něm nemysleli. Zase na druhou stranu ten Nagelsmann trénoval Lipsko a všeobecně do Lipska chodí mladí hráči a jo, jako, hrá se tam nějakým ale štýlom, tak možná i proto to Nagelsmannovi nějako pasuje, že prostě ja většina teda tých manažerů, čo trénuje Lipsko, tak trénují mladých hráčů. No. Taká nálepka asi. Ale zase, vím si, že tam byl, že Laimer tam byl dlouho, Zabicer, Poulsen mu hrál na hrotu, tam vedle něj byl Kunku. No jasné. Halstenberg, Orbán, to jsou všechno prostě v podstatě hotoví hráči, že jo? Jo? Mm-hmm. Ale jo, určitě, jako neříkám, že by to byl nějaký, já nevím, šikanátor mladých, to ne, ale přijde mi, že jsou na to lepší, nebo pro náš jako klub vhodnější trenéři než třeba Nagelsmann. A jenom k tomu dodám věc, kterou si možná hodně lidí neuvědomuje, že Nagelsmann skoro nehraje na křídla. V Lipsku neměl snad ani jedno, nějaký úplný křídlo, čistý. Bayern samozřejmě křídla má, ale dost často spíš invertovaný někam do středu pole, nebo tak, on často vytahoval hodně zajímavý formace 4-2-2-2, nějakou trojku vzadu stoperskou a my máme nakoupený křídla za 200 milionů liber. Jo? Máme Sterlinga, máme Mudrika, máme Maduekeho, je tam Pulisic, který samozřejmě asi zamává žátečkem, ale přišlo by mi to, že kdyby vlastně se přijde takovýhle trenér, který x let ty křídla nevyužívá a vlastně v těch týmech ani ty křídla pořádně nebyly a my jsme utratili strašný prachy do křídel, který měli, nejsou, ale mohli by být produktivní, tak by to bylo za mě jako napováženou a řekl bych si, jak se tam teda plánuje v tom týmu, když... Ako to je pravda, na druhé straně máte veľa tých polodesiatok. Jo, jasně. Tých ale Nkunku a týchto hráčov, tak tých by zase vedel využiť, no. Asi jo, no, ale otázka je, kdo, víš co, od Kunku půjde z Bundesligy, takže to je loterie za mě pořád, i když si myslím, že z těch hráčů, co k nám z Bundesligy jdou, je určitě nejlepší, když se vezmu Wernera, Haverce a td. Ale pak je otázka, kdo tam zůstane, že jo, víš co, jako, ale to je jen taková moje myšlenka, jakože to neříkám, že je nějaký kritérium, proč ho nevzali, ale jenom, že mi to prostě nějak, když jsem si to všechno analyzoval, tak mi to jako bouchalo do očí, no. Mm-hmm. No, čo je ale dôležité, k Nagelsmannovi sa už zrejme nevrátime, aspoň nie v najbližšom roku teda, v rámci Chelsea, takže môžem snáď povedať, že prichádza teda Pochettino. Luky, tvoje pocity? Hm.
jako takhle, co se týče nějaký práce s mladejma, co se týče nějakých úspěchů v té kariéře, tak Pochettino dává smysl. Jak už tady bylo řečeno, tak v Tottenhamu dokázal, že dokáže pracovat s mladýma a že zároveň dokáže mít úspěch. Jasně, nevyhrál v Tottenhamu trofej, OK, ale dostal se pořád do finále Ligy mistrů, byl vysoko i v rámci Premier League, takže to je určitě jako pozitivní. A jediný, s čím já mám problém, nebo spíš čeho já se trochu jako bojím, tak je to, jak ho přijmou fanoušci na Stamford Bridge vzhledem k jeho minulosti v Tottenhamu. Libo vraví, že už teraz nějakou ty fanoušikovia vzhledem na ty všetky články a pochválné veci trošku tak jo, konvertovali, poviem to. Víš co, a to jsou sociální sítě. Já bych spíš řekl, že jsem zvědavý, když se nebude dařit, jak to vemu fanoušci. To si myslím, že teď jsou schopní, protože se nebude dlouho hrát, bude léto, nějak se to nastaví, ty lidi budou natěšený, si myslím. Ale přijdu noví hráči. Přesně, nějaký půjdou konečně do hajzlu, když tak řeknu, protože fakt některý hráči na odchodu rovná se radost, když ti přijde nějaký přestup. Ale když se nebude dařit, představa, že to, co předváděl Potter, by předváděl i Pochettino, což teda pevně doufám, že se nestane, tak co by dostal od těch fanoušků sežrat a nedovedu se to ani představit. To se prostě nemůže už stát, já si myslím, že i to je trošku možná sázka třeba na jistotu, že je to už zkušenější trenér a má toho za sebou víc, že prostě bude schopný i třeba v nějaký krizi vytěžit aspoň nějaký výsledky, ale toho bych se bál. No. Nuky, pokračuj klidně. To asi jako je asi všechno. Tam jediný, čeho bych se bál u toho Pochettina, tak je právě ta reakce těch fanoušků, že víme, Tottenham, Chelsea nejsou úplně nejlepší kamarádi a jinak podle mě Pochettino právě jako dává smysl. Jo? To my jsme se na tom shodli vlastně spolu, že za to angažmá v Paříži je až někdy zbytečně moc hejtovaný a ve finále ty si řekl dobrý point, že Tuchel dostal Paříž do finále Ligy mistrů, nevyhrál a Pochettino dostal Tottenham do Ligy mistrů a taky nevyhrál. A jako dostat Tottenham do finále Ligy mistrů je podle mě jako hodně velká věc a já bych se ani nedíval, kdyby už se to nikdy v historii ani neopakovalo. Aspoň v nejbližších rokoch teda. Marek, jaké jsou tvoje pocity s tím, že vlastně přichází Pochettino? Já budu patřit asi jako k té větší části fanoušku. Já jsem to ze začátku nevnímal úplně nějak extra v rámci právě toho Tottenhamu a nějak jsem asi jako neto. Zase na druhou stranu, fakt člověk pak, když se zamyslí vlastně nad tím, co dokázal s Tottenhamem, fakt, že ho dostal prostě do finále, což jako, jak říkal Luky, to prostě je už věc. Tak zpětně vlastně, když se objevuje víc a víc těch článků, tak mě to jenom víc a víc utvrďuje v tom, že jako vlastně to je asi aktuálně z těch jako kandidátů, který i možný jsou, i který by teoreticky byl jako zvažovatelný, ať to jsou jako bez práce nebo ty, co zrovna koučujou, tak asi není žádný aktuálně manažer, který by mohl být jako lepší než právě Pochettino, ale jako, ono to budou asi všichni fanoušci, jo, ale fanoušci Chelsea, jako to bude šílený, pokud se nebude vyhrávat, no. To jako, to si myslím, že budou hodně divoký reakce, to by mohlo být paradoxně horší než Potter, i přestože Potter ten si to rozdělal sám, jako tím, jak se vyjadřoval, no, takže to jako bude záležet, ale myslím si, že fanoušci budou jako schopní a už teď je prostě vidět, že nějakým způsobem dokážou polknout to, že prostě trénoval Tottenham, no, protože vidějí ty výsledky, co měl v Tottenhamu. Ještě dodám, že Pochettino je jeden z mála trenérů, který trénoval klub během toho, co se přestavoval stadion, což teď Chelsea bude čekat. Takže to je taky další plus. Což asi jako neovlivní, jenom takový vtipný point. Jasné. Ľubo, keby si mal ty nějako vybrat z té trojice, popřípadě z té štvorice, petice, jak tam vrátáme ještě aj Kompányho a manažera Celticu, tak bol by Pochettino prvá voľba? No, musím říct, že kdybych si měl úplně vybrat, třeba před týdnem, tak bych řekl určitě Enrique. Asi bych pravděpodobně chtěl, nebo kvůli tomu, kvůli té historii u Tottenhamu, tak bych asi spíš dal přednost Nagelsmannovi, ale za ten poslední týden nebo tak, co mě to poměrně docela nadchnulo, tak a hledal jsem si nějaké věci a různě jsem se pročítal tím atd. A bavil jsem se s nějakýma fanouškama Tottenhamu, tak musím říct, že vnitřně mě to začalo nějakým způsobem, když to řeknu blbě, naplňovat a začalo mi to dávat čím dál tím větší smysl s tím, že když si vezmu
že lidi ho automaticky křižovali za to, že má historii v Tottenhamu a tak dále zase, ale naši trenéři bývalí tam šli taky a i ty trenéry, který tam šli, tak teď současní fanoušci chtěli, to znamená, že chtěli vrátit Mourinha, který ale samozřejmě s Chelsea má speciální vztah, ale což mě přišlo nejvíc běslí, že bylo a dost lidí chtělo zpátky i Conteho, který za mě tady nechal velkou stopu, ale to, co pak předváděl na konci, kdy prostě veřejně jakoby napadal majitele klubu a napadal i hráče a fakt odcházel ve velký, vzbavil nás Kosty třeba například, jo, kterýho tady většina lidí milovala a byl to poslední pořádný útočník, kterýho jsme měli, tak i přesto, že šel do Tottenhamu a zpátky, tak by ho lidi chtěli, tak jsem si řekl, že vlastně nemůže hrát roli to, že Pochettino ten Tottenham kdysi trénoval a tak ale hrá to rolu u některých fanoušků. Hrá, jasně, jasně, jako, ale jenom si říkám, že to přejde časem. Prostě, když jsou stejně ochotní přijmout Mourinha a Conteho ve finále, tak si potom, asi ne většina, ale lidi, co se tomu trošku víc věnují, tak možná prostě mu to odpustějí nebo se s tím smířejí. A teď bych si ho asi vybral a docela jsem zvědavý, teď tady čtu nějaký zprávy, mi posílá kamarád, že prej ho chtějí mít proti Arsenálu na lavičce, takže možná bude mít pátýho trenéra během jedné sezóny, to bude asi nějaký rekord. Možno strihnete aj ten Watford, no bude to náročné, ale možno áno. Mal som nejakú myšlienku s tým Tottenhamom, ale ono to dáva zmysel, že ako za mňa to je šialené, že niekto chcel ešte v dnešnej dobe a v aktuálnej situácii hlavne na lavičku Mourinha s Contem, Luky. Jo, tak to je úplně mimo vzhledem k tomu, co Chelsea nastavila, nebo respektive co Ted Bailey nastavil, tak jako jak Mourinho nebo Conte, tak jsou absolutně mimo a úplně mimo jakýkoliv kontext toho, co vlastně v Chelsea jako chtějí dělat. Mm-hmm. To ani, není ani téma, podle mě. By the way, viděli jste, že, nebo mě úplně fascinovalo, že Mourinho je stejně starý jako Ancelotti. Já si myslel, že Ancelotti mu je třeba 70, ty vole. Já taky, no. A o jim jenom je kolem, fakt jim je stejně, já jsem se na to koukal, počkej, teď to samozřejmě z hlavy nevím, ale Ancelotti mu, kamaráde, je 63 a Mourinhovi taky, ty vole. Ty kokos, už jsem nepovedal. Mourinhovi je 63. Jo, jestli nekecáte na Transfermarkt, tak jo. Kámo, Mourinho vypadá jak mega mladě. Tak počkej, 60, no, 60, ale stejně, ty vole, bych to neřekl v životě, že mu je. Tohle Mourinho má 60 roku? No, halus, co? To je úlet, ty on je úplně... Ty píčo, ten děda. Taky chci být jaký vtipálek v 60, jak Můrek. Já jsem na to narazil, když... Furt přijde, kdyby bylo 40. Protože furt lidi začali říkat, že Nagelsmann půjde do Realu místo Ancelotti, že Ancelotti půjde do důchodu. A já říkám si, no... No právě. To je pravda, ale pak jsem se na to koukal. A říkám si, ty krám, ten vůbec do důchodu jít nemusí. Víš co, jakože mu je 63, OK, jako... Jeseš jako v seniorském věku už, ale prostě WTF, kámo, úplně. A on ten Karlo i tak vypadá, jak je klidný, jak tam furt žvejká ty mentosky a Mourinho tam furt někde ty vole, čaří vodu. Jo, no. Takže... A Mourinho to červené karty sbírá. Takže to mě jenom tak jako, to mě, úplně mě to fascinovalo. Jako to, kdyby mi někdo řekl, tak se mu vysněl do ksichtu, že keca. To jo, no. Ty vole, Mourinho 60-tník, no. Starý dědo. Krátko kam u toho nařím, prohrávají 2-0 s Atalantou. No, aj. To je banda kreténů. Mal jsem myšlenku, ale trochu jsem mu ztratil. Sorry. Každopádně otázka byla na Mareka. A nevím se... Jaj, čo pro teba, alebo takto, čo očekáváš, Marek, od Pochettina, teda Ľubo vraví, že je to velká šance, že by mohl vlastně trénovat ještě v této sezóně? Alebo aj tak celkovo, čo by pre teba mal urobiť v tých najbližších mesiacoch počnúc tým letom, alebo čo možno od neho očakávaš? Tak určite nejaké očakávání je samozrejme výprodej. Jako samozrejme není to jenom o něm, ale určite si myslím, že si ukáže na hráče, ktorý chce a ktorý nechce. Myslím si, že ich je v klubu možná víc těch, co nebude chtít. Každopádne, určite nejakým spôsobom ten výprodej. Je tam práce vlastne Colville, bude se vracet, že jo, z hostování, tak tam je velký očekávání. A nějaká práce v podstatě máme tam spoustu hráčů, který jsme jakoby zmínili a já si myslím, že půlka ani fanoušku možná nebude vědět, že jsou v tom klubu, jo. Typu Moudueke. Moudueke, jo. Ten... Bakayoko. Jo, no. Ne, Bakayoko už má rozvázáno, vole.
No, já vím, no. Máš Maudueke. Fofana tam je, jo, je tam spousta hráčů, o kterých se jako neví, mluví se, proč stále nenastupujou, proč se jim nedá šance, proč se dává šance Havercovi například, že to asi ten Fofana musí hrát fakt jako tragicky a podobně. Myslím si, že tam je hodně hráčů, kteří jako se ještě nepředvedli a kteří by mohl jako Pochettino v podstatě hodně jako čet sem právě různý přirovnání typu, že by mohl právě hodně pomoct Mudrikovi, stejně jako pomohl Sonovi. Jo, takže hodně takovýhle jsou tam například přirovnávání. A no, já teda úplně řečeno si asi nepřeju, aby začal trénovat ještě teď, v tuto sezonu. Myslím si, že by měl prostě začít s čistým štítem prostě od hned po sezóně prostě. Klidně ať je oznámený možná teď. Ale nevím, za první mi přišlo úplně blázní oznámit Lampardovi, dát mu smlouvu v uvozovkách dokonce a pak ho vyštípnu po 4 zápasech, že jako hele dobrý dík, že jsi to převzal, našli jsme někoho jiného. To asi ani moc neočekávám, to, ale zase na druhé straně naše vedení, některé rozhodnutí, které takhle jako dělají v rámci takovýhle jako zásadní, tak by mě to asi možná ani nepřekvapilo. Každopádně je tam jako hodně práce na nových příchodech, hodně práce na odchodech. Určitě ještě je zapotřebí přitáhnout nějakého útočníka, to jako bez debaty. Takže ale bude tam hodně práce na Pochettina a myslím si, že to bude jako nejvíc jako crucial aktuálně jako to, no. Je na druhou stranu jako hustý, že nějaký manažer je pro tohle to nadšený a že fakt jako se těší, že ten projekt je fakt velký. Fakt je tam hodně práce, si myslím, nad tím a tím. Takže očekávání jsou velký, no. Mhm. Luky, kdyby si mal ty nějako, akože v závěr, ty si povedal, že ti to dává jakože zmysel ten Pochettino. Ale čo možno tak od neho očakávaš, že, alebo čo by mohli očakávať fanúšikov Chelsea? Vieme, že oni majú dosť veľké očakávania aj vzhľadom na tú prestavbovú fázu, poviem to, že nemusia byť spokojní v ďalšej sezóne. Neviem, Ľubo, možno ma opravíš, ale neviem, keď budú šiesti a nebudú dať pekný futbal, tak to môže byť prúser pre Pochettina. Zvlášť, keď príde útočník. Asi jo, ja si myslím, záložník. Že stejná sezóna se jako nemůže opakovat. Asi nikdo nebude samozřejmě čekat, že se bude hrát o titul, ale jako už i historicky vždycky byl nějaký výpadek a nikdy se už zpětně neopakoval. Jo? Poslední tituly, už jsem říkal několikrát, vždycky přišly potom, co jsme nehráli žádnou evropskou soutěž, což asi se v další sezóně poruší. Neočekávám, že by se to mělo stát. Ale je to se nemůže prostě a i to šestý místo si myslím, že by mohlo být málo na druhou stranu Newcastle se tam asi určitě bude taky štípat, bude se tam držet velmi zaslouženě, ale takováhle sezóna a myslím si, že aby se to celý odčinilo, tak příští sezónu musí přijít a nebude žádná Evropa, takže vlastně je všechen fokus jenom na tu ligu, tak by to mělo být co nejlepší jednoznačně. Luky, je to reálne vôbec mať od Pochettina takéto očakávania, že vymyslím si, musíš po tejto sezóne, ktorú vidíme, áno, po tých všetkých nákupoch, napríklad uhrať top 4, že je to také, že dosiahnutelné, tak akože jednoznačne by to mal Pochettino dosiahnuť? Není to, že jednoznačne, ale určite je to možný, to je ako úplne, no, to je jasné, že je to možné. Určite. Ale asi jako není to úplne, že jednoznačne. No. Ani ľahká úloha. Ani to není jako úplně týmy. Lehká úloha. Na druhou stranu Newcastle, Tottenham by z toho boje o podle mě to top 6, pokud se nestane nic crazy, tak já si myslím, že Tottenham bude pryč mimo top 6 příští může rok. Být Enrique, může to zvrátit. Ale jasně, může furt přijít Enrique, ale já počítám s tím, že odejde Kane. Asi, no. A oni prostě stojí na Kaneovi už ve fůzovkách skoro 10 let. Takže já si myslím, že Tottenham půjde dolů a že on nebude bojovat v té top 6 anebo minimálně v top 5, určitě ne. A právě místo něj tam se tam dostal teďka ten Newcastle a teďka otázka, jestli Newcastle na to dokáže navázat příští rok, protože ona jedna věc je hrát to bez poháru, druhá věc je, budou hrát pravděpodobně Ligu mistrů, no, velmi pravděpodobně. Nakoupí, ale mají extrémně úzký kádr. Ale nakoupí. A otázka... Jasně, ale jasně, oni že až nakoupí, tak jo, nakupovat, otázka... ale nemůžou, jsem čet něco o tom. No, to je tak finančná fair play jakože dost vyjaže, ale určitě někdo přijde. Jasně, no. Ale tam je problém. Určitě, ale ten kádr budou mít hodně úzký i tak, ale... protože oni nakoupí nějaký hráče, ale furt ten kádr bude úzký. Ono je blbý, že z jejich týmu skoro se nedá nic prodat, hodně, jakože za hodně peníze, máš tam Maxima, na který ale furt zraněný, takže ten reálně si půjde za 30 někam do Španělska třeba, mě napadá, jo.
A oni mají strašně špatně nastavený ty sponzorské smlouvy, takže vlastně to revenue do té finanční fair play pro ně neexistuje a už nakoupili přes 200 milion, což je pro Newcastle docela hodně, ale jako nedivil bych se, kdyby se tam udrželi, protože oni tam určitě nejsou náhodou, jako to je... No, jako já vůbec nerozporuju to, že hrajou dobrý fotbal, že Eddie Howe tam odvádí výbornou práci, ale je fakt obrovský rozdíl hrát to bez poháru a hrát to s ligou mistrů. Luky, na druhou stranu můžu vypadnout v základné skupině Ligy majstrov, oťukají si 6 zápasů, dovidění, víš? No jasně, můžou, to no. Se samozřejmě může stát. Ale souhlasím s tím, že jako... pro ně to bude něco úplně jako novýho. No. A víš co, no to bude samozřejmě. Si, to je, přirovnal bych to k vlně Leicesteru, který teda byl samozřejmě šampion, to bylo úplně něco jiného, ale v té Evropě hráli, když oni nebudou mít takový finance jako Newcastle, a myslím si, že Newcastle teď má lepší tým, než měl mistrovský Leicester, minimálně do Ligy mistrů, ale vemte si, že i ty lepší týmy v Anglii, zkušenější v té lize mistrů letos z Premier League nepředvádějí bůh ví co. A ten Leicester tehdy byl úplně k ničemu v té Evropě, takže těžko říct, jako jsem na to zvědavý, na to srovnání, no. Jo, ale ono by stačilo, kdyby skončili v té skupině třeba třetí, že jo? Furt půjdou do Evropské ligy, která pro ně bude hodně důležitá, protože... Ale už může být méně důležitá, víš, už to může být také, že no, tak už můžeš poslat na tu Evropskou ligu, já nevím, dát tam toho, já nevím, Longstaffa, který už nebude členem základné jedna, například, víš, už to nie je Liga majstrov. Jo, to je jako... Stále Evropa, ale už si taký, no, že víš, no. Jo, s tím jako souhlasím, ale furt tam bude minimálně nějaká část toho kádru hrát a bude to podle mě znát. No. Samozřejmě. Takže tam je otázka a potom co se týče těch ostatních týmů, tak máš tam Liverpool, který počítám, že bude silný, United, který počítám, že taky posílí a plus samozřejmě Arsenal a City, že jo. Takže jako ideálně prostě Chelsea by měla být v té, dejme tomu čtveřici, že za mě bude čtveřice United, Liverpool, Chelsea, Newcastle a potenciálně Arsenal. Uvidíme, jestli to dokážou, jak oni na to navážou jako příští rok, kdy budou hrát naopak zase oni Ligu mistrů. Tak potenciálně tam máš nějakých 5 týmů, který by mohli bojovat o ty 3 pozice. Si ty počítám, že jsou jistý v Lize mistrů jako. A těch ostatních 5 týmů by podle mě mělo. Takže náročná bojovat. Prostě úloha i tak. Jo, určitě jako náročná, to je jako jednoznačně. No. Marek, co ty očekáváš od Pochettina v další sezóně, teda, jak to povíme takto, co týká možno toho nějakého umístění, aby jsme byli taky specifický, samozřejmě ty si už vymenoval ty věci, které se musí udělat, na to všechno on nemá samozřejmě iba on právo, ale fanoušikové Chelsea jsou, povedme si, nároční, alebo jste nároční? Jo, jako, já si myslím, že určitě nemůžeme předvíst to, co jsme předvedli, to by byla úplná tragédie. Jo, tak to snadně. Takže to jako není asi o čem mluvit. Top 4, jako, myslím, že kluci vyjmenovali dost jako týmu a dost důvodů, proč bude těžký toho dosáhnout. Samozřejmě jsou tam nějaký týmy, které vlastně už mají toho manažera delší dobu a všechno a teď my budeme začínat tak nějak, nechci říkat od dna, jo, to zase úplně asi ne, ale ono téměř jako jo. Já moje očekávání jsou asi takový, že jako bychom se měli zase dostat nějakým způsobem do Evropy, to znamená, že to nemusí být vysvětlené top 4. To si myslím, že by mohlo být reálný a určitě nějaký domácí pohár, no, to by bylo jako super, ale zase taky jako v obrovitánský očekávání nemám jako nějaký ty jako tady nadšení, že můžeme bojovat o top 4, nedej bože o titul, to fakt jako nemáme, jo. Na druhou stranu bude to trvat, ale chce tam vidět ten progres, jo. Stejně tak to bylo s Potrem, jo. Věděl jsem, že to bude trvat, věděl jsem, že jako nějakým způsobem prostě to uhrát nějak šíleně nepůjde, bude to trvat, ale aby tam byl vidět ten progres nějakým způsobem, aby to v podstatě spíš nešlo dolů, jo, než nahoru. Takže ty očekávání nemám tak velký, myslím si, že je nemám tak velký už jako obecně, jak mě vyučil Lampard, Potter, co předved, tak z toho důvodu asi ty očekávání nejsou tak velký, no. Myslím si, že jako bychom mohli cílit nějak vysoko, jako výš v té tabulce a byl bych rád třeba nějaký domácí pohár, no v podstatě jako on moc víc nemáme co hrát, no. Lebo ty si už hovoril o tom, že ty vaše dobré roky prišli vždycky po nejakom neúspechu. Premier League sa samozrejme nejako posunula vpred. Myslíš, že to fakt akože ako také triezve uvažovanie myslieť si, že teraz tým, ktorý je, neviem, skončí 11., 12., 13., nevieme,
že by urobil takýto brutálny progres a šiel až do tej štvorky. Ako viem, je to na druhej strane Newcastle, ktorému sa to podarilo, ale zase vidíme, že Chelsea je fakt psychicky zničená. Veľa hráčov prišlo, veľa hráčov odíde. Vlastne vymení sa celá kabína. Myslím, že to je možné, aby si to tak dokonale sadlo, že by ste vlastne už o rok preskočili ten Liverpool, ten United, ten Newcastle, Arsenal možno, Spurs. Že je to fakt pre teba možné, alebo je to skôr také, že no tak som fanúšik Chelsea, tak poviem, že musíme tam byť, ale asi to reálne nie je. Pretože mi ten skok príde veľmi veľký, ktorý chcete urobiť. Neviem, na druhou stranu príde proste ti do Aston Villa Emery a je šestej, že jo? Za jasné, pár zápasov. Jasné, že ono to deje, neviem, že nie, ale či to je také ako, že ja neviem, no. Či to správne to očakávať? Jako samozrejme v ten stav, v ktorým je ten tým, je jako, no práve. Nebo tá celá situácia je těžce specifická. Tehdy, když byly ty špatné sezóny, prostě naposled jsme byli desátý, pak přišel titul, ale a to vlastně Conte ani nedostal, bych řekl, hráče, který úplně chtěl primárně. Taky je to asi možný, ale o titulu se určitě nemusíme bavit. Nevím, no, za mě nějaký pátý místo asi reálný, protože nebudeme... A s tím budeš OK? Jako... Za mě asi, za nějakých okolností samozřejmě, dobré výkony tak dále. Jo, protože samozřejmě vždycky to říkám, si beru tak, že čím míň, nebo čím jako horší místo v lize, tak to musíš vyvážit nějakým třeba pohárovým úspěchem. Jo, my jsme třeba dlouho nevyhráli, i když jsme byli ve finále FA Cupu, Carabao a td. Já si myslím, že to by možná mohl být taky jeden z cílů na tu další sezónu. Ten ligový pohár přece jenom je takovej... třeba letos je to i o štěstí, že třeba United měli poměrně dobrý los na to Carabao a je to prostě trofej, když se tomu někdo vysmívá, je to příjemný, určitě to United pomohlo, ten hák první sezóna hned s anglickou trofejí, takže i tam by třeba se mohlo mířit a pak jsou lidi třeba schopní přejmout nějaký pátý místo, i když si myslím, že celkově se bude chtít samozřejmě klub s těma investicema vrátit do Ligy mistrů, ale i přesto, že ty investice budou obrovský a přes léto se klidně budou blížit prostě miliardě liber nebo euro, tak je zase si to důležitý brát v tom kontextu, že se během necelého roku vymění skoro 90% ne hráčského týmu, ale opravdu i celého klubu, kde tam se prostě mění lidi, kteří budou dělat trávník od nového roku novej, protože je tragicky na Stamford Bridge, bude se dělat prostě stadion, vyměnil se kondičáci, vyměnilo se tam toho strašně moc, takže to jsou všechno aspekty, které podle mě můžou hrát roli v tom, že se to nemusí do té top 4 hned vrátit a prostě je to pro mě jako přijatelný, jako pro fanouška. Když nebudeme devátý nebo osmý zase, to je prostě, to se nemusí, to zase by bylo nepřijatelné. Tak samozřejmě uvidíme, jako se Chelsea bude dariť ešte v tejto sezóne, uvidíme, ako to vlastne dopadne aj v tej nasledujúcej, uvidíme, aké budú tie najnovšie správy o tom Pochettina, či to prevezme ešte v tejto sezóne alebo v tej ďalšej. Luchy, taká záverečná otázka, môžeš to potom rovne ukončiť, dávalo by pre teba zmysel, aby to Pochettino zobral už teraz proti tomu Arsenalu, akože v backstage už dostávame správy, že bola by prdel, keby o titul Arsenal obral práve Pochettino. Jako jo, jasně, tady z toho úhlu pohledu by to byl hezký příběh, ale bylo by to podle mě rozhodnutí ega. Jo, jenomže tady je screen, mě to napsal ten můj informátor špatně, že tady napsal, že by ho chtěli mít jakože na tribuně a aby už koukal se na tým před Arsenálem. Takže, aha, ne, že vlastně měl být manažerem této sezóny. Jasně, no jasný. Asi, aby začal pracovat už teda před tím Arsenálem, no. Jo, a souhlasím, mi to jako dává smysl, aby začal pracovat s tím týmem, aby byl třeba v kontaktu a třeba v nějakém spojení s Lampardem, ale určitě mi nedává smysl, aby v letošní sezóně trénoval. Prakticky to ničemu moc nepomůže a radši, aby začal příští sezónu s čistým štítem, mě dává mnohem větší smysl. Ale oznámený klidně, aby byl hned a klidně pokud by pracoval v kooperaci s Lampardem, aby mu posílal nějaký reporty a tak, on si mohl postupně ten tým tvořit, tak to mi smysl dává určitě. Dobre, tak uvidíme, jak to dopadne. No a Luky, ideme teda na Hero a tamto rozobereme ještě ďalej iné témy.
Yes, a co všechno budeme teda rozebírat na Hero, nebo co tam máme za témata? Na Hero si zhodnotíme nějaký rok Todda Baileyho. Urobíme si Keyboard Cell, to bude snad nekonečné. Pozrieme sa na výkony tých nových posíl a nejako možno zašpekulujeme, kto by mohol prísť, kto by nemohol prísť, koho by sme chceli, koho by sme nechceli. OK. Tak jo. Tak ďakujem klukům, že dorazili tady na podcast, pokecali sme si o Chelsea, sú to odvážní kluci, že dorazili v tohle období, takže z toho vážíme. No a zároveň zdravíme všechny tady na YouTube a přesouváme se teďka na bonusovou část na Hero, kde už Velko říkal témata, takže mějte se hezky, pěkný zbytek rána, odpoledne nebo večera a vidíme se příště. Zatím ahoj. Ahoj. Čus.